Část druhá, pátrání. Americký archeolog Ronald Wyatt šel jednoho letního odpoledne ven z Damašské brány v Jeruzalémě. Doprovázel ho ředitel starožitností té provincie. Asi 200 metrů na sever od městských hradeb došli na úpatí Lebečního pahorku. Toto bylo a je tím jediným místem v Jeruzalémě, známým jako Lebeční pahorek. Aron a ředitel starověkých památek mluvili o hrnčířství římských dob. Aronova levá paže najednou ukázala na toto místo. Aron zvolal, tady je Jeremiášova jeskyně, je v ní schrána smlouvy. Jakmile si uvědomil, co mu vyšlo z úst, v rozpacích se obrátil k řediteli starožitností a řekl, zapomeň na to, co jsem řekl. Bylo to nevědomky, nevím, na co jsem myslel, nemám ponětí, kde ta schrána je. Právě tak neočekávaně, ale ředitel nabídl Ronovi povolení na vykopávky. Něco takového je normálně nemožné. A to ze třech důvodů. Za prvé, Ron nebyl Židem, což podstatně zmenšilo jeho šanci. Za druhé, povolení je vydáno jen těm, kdo jsou přidruženi k univerzitě schválené izraelskou vládou. A za třetí, musíte normálně projít spoustou úřední byrokracie, než povolení obdržíte. Aron se nekvalifikoval po žádné z těchto tří stránek. Přesto ale povolení dostal. Druhého dne se ale Aron s jeho dvěma syny museli vrátit domů do Spojených států. Jejich sezónní letenka vypršela. Vykopávky proto museli čekat až na další sezónu. Aron si to chtěl navíc promyslet a zjistit, proč by schrána smlouvy v tom místě vůbec měla být. Když jsem se já o Ronově práci dověděl, vydal jsem se k němu s kufříkem plným námitek. Po diskuzi jsem měl na vybranou, buď jsem mohl sedět v knihovnách a sbírat námitky jiných lidí. A nebo dát mé peníze tam, kde byla má huba, a jít a přesvědčit se na vlastní oči, svým vlastním vyšetřováním dokázat, že Ron je na omylu, i kdyby mě to stálo všechny mé peníze. Během 5 let jsem buď vedl, nebo doprovázel 19 výprav do Středního východu. Úplně nezávisle jsem sledoval stejnou cestu vyšetřování jako Ron. Uvědomil jsem si, že pod starým Jeruzalémem jsou dvě hory. Hora Sion a hora Moria. Na východ od městských hradeb je také Olivová hora. Hora Moria je zmíněna v knize Genesis ve spojení s Abrahamem, předkem jak Židů, tak Arabů. Bůh Abraháma požádal, aby šel na horu Moria a obětoval tam svého syna Izáka. Navzdory všemu se Abraham rozhodl, že musí vždycky ve všem Boha poslechnout. A tak se na tu horu vydali. Izák ale nevěděl, co se mělo stát. Zeptal se svého otce, tady máme dřevo, tady máme oheň, kde je oběť?
Abraham odpověděl, sám Hospodin ji zaopatří. To se ukázalo proroctvím. V Genesis 22:13 stojí. Nahoře Hospodinově se uvidí. Byla Abrahamova odpověď proroctvím toho, že Bůh poskytne na této stejné hoře svého vlastního syna jako oběť za lidi? Zajímavá otázka. A když Abraham pozdvihl nůž, aby zabil svého syna, hlas mu řekl, neubližuj mu. Nyní, Abraháme, vím, že jsi mi věrný a poslušný, i kdyby tě to stálo život té tobě nejdražší osoby na světě. Obětuj támhle toho beránka zapleteného rohama v keři. A ten beránek se stal symbolem nastávajícího mesiáše, který měl zemřít. Je možné, že by mesiáš zemřel právě na této hoře? Staré hradby Jeruzaléma jsou označené touto čárou a hora Moria je označena tou silnější čárou. Všimněte si, že hora Moria je částečně uvnitř starého města a částečně mimo město. Na západní straně Jeruzaléma bylo hluboké údolí, zrovna tak na jihu a na východě. To tvořilo obranu proti vojsku napadajícímu Jeruzalém. Avšak na severu žádné údolí nebylo. Hradby vedly po mírném vrcholu hory a město bylo z té strany zranitelné. Starodávní králové Izraele tam proto zhotovili suchý příkop na obranu města. Ten příkop rozdělil horu Moria na dvě části. Aron šel s ředitelem starožitností na sever od Damašské brány a jeho ruka ukázala sem na úpatí Lebečního pahorku, který byl částí hory Moria. Tato fotka je pohled z opačného směru. Tady jsou městské hradby. Ta bílá čára je obrys hory Moria. Část té hory je uvnitř města. A část je mimo město. A tady je ten suchý příkop táhnoucí se podél městských hradeb. Lebeční pahorek je na tomto náspu. Přátelé, uvědomte si Jeremiášovu situaci. Věděl, že město bude co nevidět zničeno. Chtěl schránu smlouvy spolu s jinými chrámovými položkami zachránit. Ukrýt je někde ve městě by nebylo moudré. Jeruzalém byl v té době obklopen ještě jinou hradbou. V určité vzdálenosti od městských hradeb byla to dočasná hradba postavená babylonskými vojáky za účelem obléhání města. Chránila babylonské vojáky před střelami z Jeruzaléma. Mezi těmito dvěma hradbami bylo území nikoho. Propašovat schránu skrze babylonskou obležnou hradbu by bylo téměř nemožné. Dalo by to ale smysl tu schránu vynést z města a ukrýt někde v území nikoho. A místo, které Ron ukázal řediteli starožitnosti, bylo právě v tom území nikoho mezi dvěma hradbami. Bylo proto docela možné, že schrána tam byla ukryta. A Ron se tam se svými syny příští roku vrátili a pustili se do práce. Museli odstranit pár nákladňáků sutin. Když ve starověku bylo město zničeno, lidé postavili nové na troskách toho starého. To se opakovalo, takže každá další vrstva datuje z pozdější doby. Během staletí se trosky zvyšovaly. Všimněte si, že před horou Moria je půda vyvýšená. Před skalním útesem se nahromadilo staletí a staletí trosek. Toto je fotka vyfocená v minulém století. Vrstva hornin z doby babylonského dobytí Jeruzaléma byla zřejmě dost hluboko.
a do té hloubky se museli dostat, pokud chtěli Jeremiášovu jeskyni najít. Začali tedy kopat bezprostředně před tím skalním útesem. Kousek po kousku byl útes odhalován. Zanedlouho odkryli výklenek ve skále podobný poličce na knihy. Jak v kopání pokračovali, odhalili další dva podobné výklenky. Vypadalo to, že sloužili k umístění cedulí s nápisy tak, aby je veřejnost mohla jasně vidět. Podél tohoto útesu totiž vedla veřejná silnice. Toto jsem já a vedle mne je Bob Marl a toto je jeden z těch výklenků ve skalním útesu. Jsme na úpatí Lebečního pahorku. Blízko místa Lebky. Zápis Bibli zcela jasně prohlašuje, že Ježíš byl ukřižován na místě zvaném Lebka. Římský historik Quintilian napsal, kdykoliv za zločince ukřižujeme, vybereme si rušné silnice, aby to vidělo mnoho lidí a bylo tím odstrašeno. Protože hlavním účelem trestu je výstraha a ne odveta. Vidíte, přátelé, že ukřižování mělo vystrašit obyvatele, aby nepáchali to, co ten zločinec spáchal. Zločinec byl výstražný příklad a proto umístili kříže u veřejných silnic. My si představujeme Ježíše ukřižovaného na vršku pahorku. Není to populární názor? Studoval jsem evangelia a nenašel ani jednu zmínku o tom, že Ježíš Kristus byl ukřižován na vršku pahorku. Odkud se tedy ten nápad vzal? Je docela možné, že nápad Ježíše ukřižovaného na vrcholku existuje jednoduše proto, že si to tak malíři představovali. A jeden malíř pochopitelně následuje druhého. Písmo ale říká v Markovi 15:29 něco jiného. Kolem jdoucí ho uráželi a potřásali hlavou. Přátelé, silnice by nevedla přes vrcholek pahorku. Pochopitelně vedla tady dole, podél toho útesu. Cestující šli kolem místa ukřižování. Podle evangelia místo ukřižování bylo u silnice. Ron udělal 3 cedule a zjistil a zasadil je do těch 3 výklenků, aby zjistil, jak velkých písmen mohlo být použito. Bible říká, že na místě Ježíšova ukřižování byl nápis ve 3 jazycích. Stálo na něm řecky. Ježíš Nazarecký, král židovský. Latinsky. Ježíš Nazarecký, král židovský. A stálo na něm hebrejsky. Ježíš Nazarecký, král židovský. Zkuste si, přátelé, vtěsnat všechny ty 3 nápisy na kousek papíru 30x30 cm. Kolem dojcí by museli přistoupit velmi blízko, aby ty nápisy mohli přečíst. Můžete si to sami zkusit, když jdete ulicí z obchody. Abyste si nápisu všimli před ulici, písmena na ceduli obchodu musí být přinejmenším 4 cm velká. Záleží to pochopitelně na zraku člověka. To by možná vysvětlilo účel těch výklenků. Římané do nich zasadili velké cedule, aby je kolem jdoucí mohli pohodlně číst i z druhé strany silnice. V evangeliích máme ohledně nápisu
zajímavou informaci. Apoštol Jan zaznamenává, Pilát dal napsat nápis a připevnit jej na kříž. Lukáš zase píše, že nápis byl nad Ježíšem. Obě předložky, na a nad, jsou přeloženy ze stejného řeckého slova epi. Epi může někdy znamenat na a jindy zase nad. Je možné, že nápis byl umístěn na samotném kříži. Je také ale docela možné, že byl umístěn nad křížem. Oba překlady řeckého slova epi jsou gramaticky správné. Je téměř jisté, že žádný nápis nebyl přímo na Ježíšovi. Proto přátelé v Lukášovi použili té druhé alternativy a přeložili epi jako nad. Bylo by to naprosto správné, kdybychom přeložili epi jako nad také v Janovi. Nápisy sice mohly být na kříži, pak by se ale velmi těžko četly. Kdyby byl každý nápis zvlášť na velké ceduli, písmena by byla mnohem větší a bylo by je možno daleko lépe číst. Neříkám, že ty nápisy nemohly být na kříži. Nelze však zamítnout možnost toho, že byly ve skále nad křížem. A to by zdůvodnilo ty tři velké výklenky. Víme taky, že místo ukřižování nebylo na vrchu pahorku, ale spíše na úpatí pahorku, vedle silnice, protože lidé kolem kříže procházeli. Když vezmeme tu novou informaci v úvahu, malíř by možná nakreslil něco jako toto. Jak tak kopání pokračovalo? Poprvé se objevilo skalní podloží asi tak v hloubce 2 metrů. Po odklizení trosek rozeznali díru tvaru čtverce. Ta díra byla zatěsněna kamennou zátkou. Zátka měla na stranách výklenky pro prsty, aby ji bylo možno vytáhnout. Pod zátkou byla díra do hloubky 60 cm. Čtvercová díra, přikrytá čtvercovou zátkou. Máme tu zátku. Změřili jsme ji. Její rozměry jsou 33 cm x 35 cm. A je asi 10 cm tlustá. Z té díry se táhne dolů do skály trhlina. Nebyla vytvořena lidmi, ale spíše zemětřesením. Podobná trhlina se táhne o něco dále vzadu, za tou dírou, v samotném skalním útesu. Další vykopávky před skalním útesem odhalily sráz asi 1,2 metru dolů na nižší skalní plošinu. A na té nižší plošině byly další 3 díry. Za vyvýšenou dírou byla podél útesu kamenná zeď. Po dalších vykopávkách se zjistilo, že ta kamenná zeď je částí budovy. Další dvě zdi vedly také směrem od útesu. Z té zdi přilehlé ke skalnímu útesu za vyvýšenou dírou horizontálně vyčníval hladký kámen. V
velmi hladký. Připomínal nám oltářní kameny a je velmi pravděpodobné, že jako oltář sloužil. Zhrneme nyní, co jsme dosud nalezli. Toto je skalní útes. Tečkovaná čára je obrys vyvýšené skalní plošiny. K útesu je přilehlá budova 6,7 metrů široká a 12 metrů dlouhá. Ze zadní stěny budovy vyčnívá, co považujeme za oltářní kámen. Před oltářním kamenem je vyvýšená díra. Pod ní další tři díry a před nimi je kulatý předmět, který prozkoumáme později. V té době si archeologický kolektiv začal uvědomovat, že odhalili místo ukřižování. Ohlásili to izraelské vládě. Pohled ze strany. Tady je útes. Tady je zadní stěna budovy. Tady je oltář. Tady je vyvýšená plošina s dírou na kříž. Tři další díry před ní. A toto je kupa trosek, kterou jsme nahromadili. Moc místa tam nebylo. Prostor na vykopávky byl dost omezen. Když se začal ukazovat ten velký kulatý kámen, bylo na něm hodně trosek. Ta hromada na něm byla asi 3 metry vysoká, proto nebylo praktické jej v té době celý odkrývat. Změřili jsme proto ten kámen pod povrchovým radarem. Byl kulatý o tloušťce 60 cm. Pamatujte si to, vrátíme se k tomu později. 60 cm tlustý. Průměr kamery byl 3,2 metry. To si také zapamatujte, také k tomu se později vrátíme. 3,2 metru v průměru. Jak stará byla ta budova? Při vykopávkách budovy se nalezly mince. Ta nejstarší datovala z vlády římského císaře Tiberiuse. On byl císařem v době ukřižování Ježíše Krista. To je mimochodem index římského císaře Tiberiuse. Ty nejnovější mince datovaly podle našeho odhadu na 130 let našeho letopočtu. To je důležité datum, neboť tehdy byli Židé vyhnáni z Jeruzaléma a nesměli se tam vrátit pod trestem smrti. Konstrukce budovy prozrazuje metodu používanou v prvním století, v době rané církve. Vypadá to, že místo ukřižování bylo v prvním století pokryto budovou. Máme tu něco kulatého. Otázka je, co ten kulatý kámen znamená. Proč je na tomto místě? Jestliže budova byla postavena tak, aby pokrývala jak díru pro kříž, tak tento kulatý ohromný kámen, jaký je jeho význam?